Takže čau, lidi, jsem já Paťa, vítám vás u dnešního videa a dneska si tu zahraju z Farming Valley a jsem tu společně s speciálním hostem. A asi každý, kdo ho zná, tak je to Hromy. A my teď uděláme novou sérii z téhle hry a chtěli bychom to takhle prostě udělat, protože mě Hromy poradil, jak se nainstalovat takhle moc pěkně, ale to je jenom jedna věc. A lidi, vidíte ty jeho oči. To je fakt divný. Vezmi tu posel a jdeme pryč. A nebo se jí zabydla tady. Kde se zabydujíme? Stačíme to těch fotů, že jí vyta. Teda, já chyta. Kam, tam je nějaká budova, tam je nějaká budova. Jo. Žeka. Tam? Tak pojď, kdy se koukno, ale kdyby tam bylo dvě české, jak mě jednu nech, OK? Kam? No. Co? Proč tady mám smrti? No. Tam se vidím, že se koukno, jak jsme to trošičku... To není... What? Co to je? Wow. Jdeme tam. To jsem viděl, tady to vypadá jak dungeon, tady to jsem viděl jednu modu, ten Realcraft. Jo, Realcraft. Tak vidět, tady to tím prohráme, protože tady je to fakt hezký a... Nebo ne. Co, tak to prohledy, já jdu zatím těžit dřeva. Ok, tak a se to jenom... A už nemám hunger, kámo, v té hře je to strašně napěté. Jo, vidíš, já jdu pryč. Ne, zůstaň tam. Kamo, tak se počkou, kolik je tady mobů. Já nemám šanci se dostat, jakoby... Kamo, přines... Počkej, tady je ještě nějaký vchod. Lidi, my jsme ještě před tímhle videem, jsme den zpátky testovali ten mod a... Já jsem chcítil tolikrát, že se mi to strašně laguje, protože já mám ukázaný... Ještě... No. Smrtí z minulého světa, nevím. Wow, hned jsem našel, mám sedlo. Oh my goodness. Vidíte toho? Tak to je extrémně velký. Ne. Kamu, vy odejdi. Kamu, tak já jsem mrtvej. Co? Dívám si meč, počkej, jdu za tebou. To už nemá smysl, jdu tam. Jsi umřel? Jo, umřel. Co ti zabilo? Co? Co ti zabilo? No, tak se koukni do chatu. Ty spáteš, aha. Tam jsou spawnery na to. Kamu, a ty byl vevnitř? Ano, tam je minimálně 8 spawnerů. Na každém, kdo prostě patře. Kamu, já teď krafně odběví se na nové achievementy. Wow, kamu, já jsem teďka malém chcípnul. Okay. To jsou moje věci. Jo, čtra... Ne. Odejdi to! Kamu, kdo, pojdou, a dělej. Kamu, rychle. Jdu nahoru. Vidíš ho? Toho parchanta. Vidí, tak tohle... Jsem... Jdem dovnitř. Jdem. Já to mám 14 metrů odsaď po toho věci. Kam tady lezo, tak si staneme tady a natěžíme si ho rovnou. To potřeb, kam pomoc! A se tak sem, kamo. Pomoc. Ježíš. Lidi, pardon, mě trochu spadlo. Co to je za oči? Já nevím. Lidi, a jinak, když se kouknete, tak tenhle modpack je fakt plný dobrodružství a kdyby člověk chtěl, tak tady stráví třeba 8 hodin jenom pro zkoumáváním světa. Jako nevím, co o tomhle říct, mám pocit, že to není tak trhu. Jakoby... Nějaký modpacky jsou ještě víc? Jako to jo, ale jako na to... Na to, že to je farmící, tak jako celkem. No přesně, na to, že to je lidi farmící, je dobrý. Wow, jo. Tak sem nejdu, na tu druhou stranu. Jsi věci? Ne, já mám 14, 19 metrů odsaď věci. Kamo, dá si nějak to? Dát pryč ty pingy smrtí.
Já nevím. Protože ale já tady mám asi 100 a laguje mě to. Lidi, to může být otázka pro vás, pokud jste někdy hráli tenhle simulát, nebo Taycan, nebo dalo by si říct modpack, tak nám můžete napsat, jestli se dají vymazat prostě ty smrti, který tamhle můžete vidět vpravo na tom, prostě vidíte takový ty, no vidíte to. No. Menešikové. No, přesně. A hodně umíráme. Mhm, a včera jsme si odpovědět svou fanu. Jo, to... A to se dále tím, jdeme. Kamo, dej mi meč! Dej mi meč! Dam. Počkej, já jdu vytěšit to železo. Tak, dam. Počkej, toho máme ne. Jo. Ty mi ještě podpálíš, vole. Jo. Měli bychom si nejdým něco natěžit? Já nevím, já si jo. Tak teď mi něco nakopej, já zatím jdu kopat. Já mám, kámo, pojď sem. Jo, já jsem tady unavený. Tak blbý kopinu a koukej, co tady je. Vazar! Kámo, ty jsi mi spal všechny věci. Promiň, ale já mám blindness a jsem unavený. Jo, tak to potřebuješ spát. A mám blindness asi hlavně kvůli tomu, že mám... Že jsem prostě unavený, já jsem vyspat. Lidi, tenhle první díl asi nebude si tak záživnej z toho důvodu, že... tady skoro nic neuděláme. To si myslím. Ale v tomhle díle bych sem chtěl toho celý proskoumat, protože fakt... Mě zajímá, co tady všechno bude a... Jenom má kvůli hladu musím sníst oko. No právě. Vidíte tenhle simulátor na jídlo? Jakoby... Lightness. Co? Lightness, já se vyspím. Kamu dnes to vedu tě kamaráda. Dík. Prosím, spadni. Na. Ty boho. Na. Jak mě znáš? No právě. Hodí... Nápad. Tenhle pavouk jde dolů! Konečně, kamo jsem moc chodil. Toho pavouka. A umřel, kamo, pojď mi pomoct dolů. Já tam ne, dobrý, já se ho zabít a pak ti pomůžu. Jo, okay, já tady počkám, co tím, já tady jenom tak doskáču dolů. Hi, place, kam to jsou lagy. Kámo, proč nám to sakryš napsalo Welcome to hell. Proč nám to spíše? To jsme udělali, že nám to napsalo. Jsme pěkní. Děkuju, Minecrafte. No. Ty, kámo, ten pavouk na mě skočil. Kámo, ten pavouk na mě ráně skočil. Čekej. No, to nebudu řešit, ale jenom teď chci pokračovat. Teda, co to... No. Nesu ti dá všemu. Asi osmi pavouků. Jo. A zatím se snažím přijít na to, jak získat... Ach jo. A lidi, já bych možná tuhle... Já bych možná tuhle pyramid, nebo tady tu pyramidu, nebo co to vůbec je nechal na příští díl, protože na to v tenhle díl ještě nemáme. Ale why not? Tak jak chceš teda, dica? Já bych ten díl speciálně těžil, ještě chápeš, prostě bych ještě nehrál tu farmu. Ok, lidi, v tomhle díle budeme teprve těžit a až příštím si... Zombík!
prádlo! Ne! Pavouci! To je problém. Lidi, my ty věci asi nedostaneme, protože fakt tady teďko... Buď si musí... Jaký věci? No, já jsem přičoval všechny věci. To je jedno, kolik z toho měl. Měl jsem u sebe knížky a k tomu tu postel. V pohodě, to mám já. Ale já si to chci vzít, jo, chápeš? Kde to máš? Tak já tě zachráním, ty laskové. OK, tak... Tady na té straně to není zrovna. Až si umřeš, tak... Ale já si snažím zachránit si život. Ježiš, kamo, já potřebuji vzít na chvilku tvoje věci a musím zdrát. Zdrám, nouru, zdrám! Počkej, pojď, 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 Já je zdržím. Od kdy Cave Spice? Kamo, od kdy Cave Spice nedávaj poison? Ano. Promiň, já tě zabil, aby jsi směl fuchat. Já chápu. Tak tě takticky tam... zabil. Jasně. Nebo to bylo omylem. Nefa. Kde máš se kaká? Lidi, v tomhle díle teda budeme prozkoumávat výjimečně toho, jakoby tuhle stavbu. A v dalším díle už se vrhneme hnedka na začátku, už, nebo na začátku se to, jakoby uvítáme to tady a budeme pokračovat a budeme si postavit už farmu. Protože my potřebujeme farmu, aby jsme vydělali tady ty penízky, které tady můžete hezky vidět. Ale myslím si, že hodně lidí, kteří tady na to video koukají. Jo, to nebyl, to jsem nebyl já, to byl Skyfarger. Já jsem si myslel, že do mě už běž, že jsi něco udělal. No. Lidi, my si potřebujeme, hromě uděláme to takhle, uděláme si první, nakopeme si iron, teda kamenný věci. Já tady vezmu zatím... Co jsou moje věci? Já nevím. Wow, můj pohled je byl fakt hezký, občas. Ale lidi, tenhle díl budeme dělat asi tak, jak dlouho budou takový díly. Půl hodinky? 20 minutový. Takže už jsme na 13 minutách, že jo, takže. Jasno. Lidi, tak tenhle první díl bude třeba tak 30 minut dlouhej. Kámoš, to je, to stříháš, to prostříháš. Jako jo. Kámo, jak jsou ty stromy vysoký, sakra. Lidi, tyhle stromy jsou... Kam? Ještě, že jsem tady dal postel, já bych fakt jako... A už jdu k tobě a nakopu si kámen a udělám si tady to... věci a pak doprve do nich půjdu. Nejde. Co? Co? No, to je... Ty ač mě tak jasný, ty. OK, tak odkaď to takhle znamená, tady odsaď. Bych si vzal tak... Si mají ty nějaký pavouci, mají divný oči a nějaký ne. To je no, to nevím. Já si úplně věci, já jdem pryč. Já bych to chtěl prozkoumat. Tak to já taky, ale tak nemůžem. Můžeme, já bych udělal kamenný věci a šel bych do toho. Já jsem tam vlezl, tady je spousta pavouci. Zdrej! Jdu ti pomoct! Pojď! Zdrej! Kamu strop! Zdram! What? Wow! Mám ty se poprvé získáš, ty se poprvé zabil monstru. Top! Mně se všechny věci spaly v hlavě. Já bych možná ty věci, které tam jsou, nechal být a jenom si vzal tu postel. A ty tvoje. Takže jdeme jenom pro ty tvoje, ty moje už asi stejně tam nebudou. Budou. Kamáve, já bych tam potřeboval tím panem. Tady tvoje věci. Co? Že tady byly tvoje věci a jedu pryč, ať nevcítnu. OK, já si kamo tam rychle proskáču. Kamo, jdou všichni po tobě, tím pádem já tam dojdu. No to je jako dobře, že jdou všichni po mně. Ne, není, ale... Teď jde po mně pavou, počkej, tady je čestka, tady je ta čestka. No, kop pavouku. Pozor, zdej. Pavouku, pryč.
Fabu, jdu pryč. Ne! Kamu tady si věci, vidí, tady to už je fakt jako docela těžká, jako by tečko. Vidí, když se kozli jo, teda... těžká, jenom jsme úplně lamplové. No. No, my potřebujeme ironový věc, jako by full armor a ironový ty a nějaký jídlo. Nepotřebujeme k čemu. No k tomu, aby jsme je zabili, protože ráno jakoby takhle, když je chyje kamo, oni se budou spawnovat pořád, že jo? Tak jestli tam jašneme a osvětlíme, tak ne? Já bych chtěl být Spider-Man. Hej, naval mi to. Máš všechno? Takže tady máš tajto, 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 tajto a tajto a my si můžu... Tam to je skrol. Hmm. Co se to? Jo. To by jdeme nahoru, kašleme na to. Střílí to. To pak... Ne, já to nebudu střílat, to nepotřebuju. Tak ničemu, jakoby tady to. Tak a teď jdem kam. Já vidím další věc, kam já vidím další. Pokud se moje minimapa nemýlí, tak tamhle je další stavba, ano je. A proč jdeme ke stavbě? Kvůli tomu, že to je opuštěný hřbitov. A jako, což tam bylo? Čestky. Já nebudu sprintovat, teď dlouho vytržím. Já vím, ale... Ještě, že nenatáčíme kemě, ty vole. Mm. To by byly lagy. Ty děláš ty naše jako kompáč. Nemám právě. To tady prohledat. To je kostel, ne? Hřby to. A já vím, ale tady někde v okolí by mohly být nějaký čestky. Protože tady jsou více druhů, že jo, hřbitovů. Není to kostel? Jo, aha, to je fakt hřbitov. No to je hřbitov. Tak tady asi žádný česky nejsou. I tak tady žádný česky asi nebudou, tak my bys tak půjdeme dál. Pokud najdeme lidi vesnici, tak budeme úplně v pohodě, protože vesnice nám zachrání život. Co to je? Co? Jen tak je skála, líny. Hmm. Tady prostě jen tak ničeho nic, já myslím, že to je něco. Lidi, je úplně. Já si myslím, že v tomhle díle... No. Já bych to ještě trochu to... A ten... Ježiš. To prčíc. Kam kývka, pojďme dolů. Ne, tady. Pojď sem. Kamo, tady tohle na pojď. No já vím, já do té trhliny právě skáču. Ale počkej, já nemám to, já nemám krumpáč. Já jo. Asi pro krumpáč. Kamo, tak mi nech tím tu trhlinu a ji prohledám. For video cokoliv, ty vole. Hmm. Eh. Nebo, ale kamo, tady je železo, tak mám ho vzít? Jo, br, rozhodně železo. Jo, dobrý, už jsem se nic zničil se strom. A vidí, tohle díl sice asi bude ještě o něčem, protože nemám... Právě, tak vole, však už tohle video má, vole, tak 20 minut a nemáme nic. No právě, jako by my jsme teďka těch 18 minut, že rozkoumávali tu stavbu, nebo co to je. Kam, tady jsou nějaký zelený houby na kamenech, já u skeleton. Co to je za vězdy, dá se tady udělat štít? Mám pocit, že tu je štít. Počkej, verze vyšší jak jedna devítka? Verze je jedna to, desítka. Jo, tak kde tady uděláš? Na. Lol, skeleton hitnul zombie, ty zombie se ho umátili. Tak. Už kopu taky železo. Lidi, já si myslím, že v příštím díle už budeme mít jakoby věci, jakoby, že budeme mít už prostě kejvku, nebo kejvku ne, spíš farmu. Já už tady těším docela dost železa. A kde jsi, protože já
Já jsem v té trhlině. Ty jsi v té trhlině? Já právě já nevidím. Já na minimapě nevidím nic jiného než smrti, ty vole. Wow! What? Tady ještě taky. Já už nejsem v trhlině, mě to teleportu zpátky tak, na spawn. Mě to teleportu zpátky na spawn. Jak to? Nemám to. Já tam mám postel. Tak já se pokusím vrátit. No, já se tady mám berísky. Wow, nějaká hezká houbička. Tady, co to je za achievement? Nějaká houbička. Tykal. Já můžu jí mít v druhé ruce. To je jo. Tady je další ta houbička. Tam tady je strašně moc železa, ale vážně. Já mám berísky. Můj díl bude trošku víc prostříhaný, bych teda to řekl. Já bych ten můj asi ani teďkou ten první díl ani nestříhal, abych ho nechal, ale ten další už asi bude. Oh my! Yeah. Vybouchněte, creepři! Chápu to, jako prostě první díl musí být s plným zážitkem. Jak je ty houby? Glow showroom. Prosím, nedáš mi nějaký žrádlo? Jo, dáš mi žrádlo. No výborně. To říkáš mě? Ne, to říkám na ptáka, kterýho jsem mentálně zabil. Zajímá, co tam děláš, ty. Já se těším, až to video vydáš. Já tady prostě možná dneska ještě vyjde druhý díl, protože ten se je možná bude trošku častější. Na mém kanále bude spíš jediná. Oh my goodness. Ok, já mám 50 železa. Já mám 12. Mě by zajímalo, co tady dělají partičky. Teď jsem předky viděl tři creepery, teď vidím tři ty vičky. What the fuck? Mám nějaký problém. Jsem byl kompáč. Vičko, nechoď ke mně, prosím. Kam já jsem málem udělal třetí crafting. Ne. Je, tak tam musím dojít, nebo doběhnout spíš, protože nemůžu teď chodit, teď je to fakt naléhavý, takže teďka to chodí. Naléhavé. No mě zabila víčka, takže jsem přišel o věci, že jo. Jo. Natěším ještě železo a pak už to bude chtít uhlí. Jako v tomhle budou diamanty, v tomhle modku to pešit. V tomhle modku budou diamanty nejvíc k něčemu, podle mě. No když se koukneš pak na ty věci, které tady jsou, že jo. Tam jsou nějaké věci z diamantu, nebo jak? No z diamantu právě ne, ale z jiných věcí. Ty natěžím nějaký uhlí. Třeba elektrický věci tady myslím, že jsou. Lo? Toho uhlí? Lidi, já přemýšlel se v roce 2021, začnu. Tak je? No, tak to ani neřeknu, protože mě tady tyčko zase zabil skeleton. Tak to řekni. No, že jsem možná budu mít webku v roce 2021, ale není to 100%, pořád nad tím uvažuju, ale... No tak se, vole, to je nějaký to je nějak brzy, ne? Já nevím právě, nad tím přemýšlím. Buď speciál na tobě, já bych se spíš inspiroval, vole, od jiných youtuberů, že vole, zapli webku až, vole, v milion subů. No, to je taky ten fakt. Ale ty mít milion sobu nebudeš, tak ty to můžeš trošku, chápeš. Ano. Wow, nějaký hezký kytičky vidě. Mythic White Flower.
Jinak nechtěl bys zase už se jít? Já tady vypékám želízko. Že už to má 25 minut, abych to už ukončil, že? Nějaká rychlá, ne? Teď půjdem točit k tobě, takže. To ještě střihni a pak se potkáme. O, kamo! Aha, tak nic, škoda. Excel, nic. Já jsem si chtěl dát kameny do toho, místo toho jsem si to dal do craftingu a dal jsem ečka. Podle mě to někam. Mám vesnici! Mám vesnici! Ne, mám barák! Kam mám opuštěný barák, teď se zabydlíme. Co? Mám opuštěný barák. Zabydlujeme se štve, tady. Mě trošku štve, jak se to laguje. To já vykopu třikrát kámen a on se mi vrátí. Aha, tak to tě neporadím, prostě to budeš muset na pár dílů přežít. Kámo, jinak mám opuštěný barák, ale moc se mi nelíbí, tím barem ho asi nechám být. Na pár dílů nebo na celou sej? No, nevím. Ten barák je fakt hnusný, jakoby, není vůbec opravdu, jakoby, no, má tam i to, nemá střechu, takže jako, to je barák na něco a na nic. Proč se mi Ion nevypíkají těma lagama tak pětkrát pomalejc, místo 10 stupňů asi 50? A mám vesnici. Asi. Wow, a ten lak je fakt strašný. Jeden lak rovná se jeden editor pro Paťu. Prosím. Spadni do té lávy, dobrý. Tak. Jo, prosím, spadni do té lávy. Takže vidím v dnešním díle, nebo ještě teďko, tady dojdeme do takové asi vesnice, nebo co to je. Nebo to je area 51, nebo co? Protože to fakt vypadá jako nějaká area. Tak to ní skoč a uvidíš, jestli tě zatknou, tak to je vole area, jestli ne, tak to je vesnice. A je to vikingská vesnice asi, nebo co to je. Kam já dostal slow, ne? Zrovna když bojuju se zombíkama. Využil jsem toho správně, nebo mám to správně? Tak, jo, dobrý. Fuj. Co se děje? Nic. What happened? What? Co se děje? Mě to portnulo do postele. No. Mě to portuje pořád dokola do postele z postele. Já vím, to se občas, co se musí, jakoby děje. Co? Je to se v tom modpacku děje, jakoby, že když nemáš hunger. Aha, takže já potřebuju hunger. Jo. Kráva! A coin! Ježiš! Já se zabiju. Já se zabiju taky. A jak se mám zabít, jako? Oh, nevíč. Já se utopím. Ale tak pak bude menší šance na to najít věci, vole. Proč by byla menší? No, co si myslíš? Protože jsem na spawnu, protože mě to taky portuje. Tím pádem já jsem na spawnu a čekám. Už mě přijde, že v tomhle modu nejsou ovce. Oni tady jsou, ale jsou takový ty speciální. Z modpacku, jakoby farming valley. Tak a řekni mě prosím tě, kde je tato hlina?
Já půjdu asi jiným směrem, já půjdu od spawnu, přesnýho spawnu půjdu na druhou stranu. Já bych to možná to spawnu ukončil, protože jsme na ten hodil nic nenašli, tak bych to ukončil, protože už má 30 minut, až ho bych točit k tobě. A teď co bude za clickbait? Wow, jaký clickbait. Nejsem nejmenovaný youtuber. Nedívám clickbait. Říkáš takhle. Ty víš, koho myslím, a právě viral song. Nebo viděl song prvního. A teďko lidi se má asi... Víš o tom, že všichni clickbaiti? Ano, vím. To si děláš srandu. Já našel nějak... Dejte mu za to dislike. Wow. I hned. Wow. Kdyby byl Fizzle, byl dobrý youtuber, jo, ale tak chámo. Chudák malý Fizzy. Wow. Našel jsem jinak nějakou budovu, lidi. To sami můžete vidět. A něco v té budově asi bude. Já mám takovou otázku. No. Je ta kývka. Kde je ta pehlina, kámo? Hele, já se nepamatuju, já spíš teďko tu. Jdu k tomu, kdo k nějaký dalších dvou stavbám. Který jsem tady viděl, nebo který tady teďka jsem našel. Takže tahle stavba, k čemu jakoby slouží? Tahle stavba nemá vstup. Kamo? No? Tady jsou bone bloky, já natěžím pro bone meal. A pak budeme vydělávat ve velkým. Ok, na těžbu. Tomu, že vybombilujem výku. Jo. A jinak našel jsem nějakou budovu. Prosím. Zdíš se, dobrý. A tady jsou nejlepší looty, mám pocit. To je nejlepší čestka. Kamo, já v těch pehleně mám 50. Kamo, já jsem našel golden apple. Já? Jo. Kamo, já mám v pehleně 50 železa. Mě to kamo, Thorns? Feather Falling 4, 202 a Golden Apple. Kde jsi to vzal? Hledám tady to, prohledal jsem teda, našel jsem tady spíš... Jako boty nebo enchanted knížky? Enchanted knížky. Tak to je ale i tak špatný, že? No jo, ale jakoby Golden Apple, to je není tak zase strašný. Mně jde spíš o jídlo. Kdyby tam bylo stack steaku, tak jako... Jo, jako taky by se mi... Ono by se nám hodila vesnice, ve vesnicích vždycky bývá to nejvíc jídla, že jo? Wow. Hlavně výpit, kámo, když najdeš vesnici, znamená to, že najdeš peníze. What? Oh my god, další stavba? Kámo, já jsem našel raj, ty voho. Tady prohledávám samý stavby. Ty voho nebo ty vogo? Ty vogo. Nějaký grás jsem v nějakém biomu jsem hezkým. No je tak hnusný. Tak jako v biomech většinou bývá hlína. No přesně. Ale neviděl jsem v životě. Teď se jdu kouknout do... Co to je za zvuky, lidi? Což tady je tráva? Tak to já nevím, ty vole. Proč tady je sakra tráva? Já nemám tucha. Pověz mi to. Tak tahle stavba asi nic v sobě nemá. Nějaký... Deadwood? Kamo! Mám vesnici! Mám vesnici, reálnou vesnici, kamo! Na konci dílu! A jsou to prasata! Kamo, já teď nesmím. Kamo, ne, ať to je to portné. Já si musím zapsat svou řadnice. Tak si dej to vein point. Já si dám spawn point spíš. Nedávaj si spawn point, dej si vein point. Ale vím přesně, jak se dává, že jo? Dáš B a dáš jenom save. A dá ti to vein point přesně na tom místě, kde stojíš. A.
Počkej, ale kámo, to je extrémní vejvička. Jo! Jo! Kámo, jo! Počkej. Jsem debil, nebo jsem... Jsme zachráněni! Jo, debil. Kámo, já vydělám, kámo, my vyděláme tolik peněz. Lidi, dejte lajky, jestli si myslíte, že Paťa řve. Co? Nic. Wow, a dáš? Do... Já ti pomáhám, vole, jak jako wow? Pomáhám ti získat lajky a ty mě tady takhle zjistíš. Já potřebuju co nejrychleji crafting table. A to rychle. Já nemám jídlo. Kamu, já umírám na hlad. Já umírám sakryš na hlad. Jak jako, že umíráš na hlad? No, nemám to, prostě to opět. Pošleš mi souřadky, abych se za to mohl vydat. OK, tak musíš já chvilku počkat, zase kouknu do čestky. Jablíčko! Lidi, jsem zachráněný. Souřadky ti hnedka pošlu. Doufám, že mi posíláš do čet. Všechno je to jinak. Já nám kámo donesu strašně moc taků bone bloků, co jde na to. OK, já tady prohrávám. Nebo ne bone bloků, nebo ne staků, třeba stak a půl. Wow. Dobrý. Jak je to wow, vole? Já to myslím jako dobrý. Ty říkáš wow jenom když tě ujazím, vole. No. Jo. Ale to nemá... Mělo by si to říkat, ty říkáš wow úplně všemu. No, to nevadí, ne? Pane bože, já mám zapojit auto jump. Já jsem se před videem taky vypnul. Já jsem se zapomněl vypnout, a jinak já prohledávám tu vesničku na video ještě. Ale nechám tady jenom... Jak to máš nestříhaný, tak budeš mi volat dislikey. Jak se z toho baráku vezme pryč? Chtěli chodit ke mně na kanál. Wow. Jo, tady je východ z baráku. Jo, dobrý východ, jo, takhle se jde ven, chápu. Tak, jinak vydej se za mnou, až tady budeš, tak mi řekni, protože už tady ten díl ukončím. Tak já zatím se jí kouknu do jiných baráků, jenom nebudu... Mě se dělej, než za tebou dojdu, víš, že to může trvat. Jo, vím. Jak daleko ještě seš, tak? Kam, jak, kde to seš? Já jsem šel... 200 bloků ode mě. Jsem šel od spawnu, na druhou stranu od spawnu a hledal jsem. Jo? Jo. Na video se klidně koukni. Mně se líbí, jak my se bavíme, tak jak by se, jak se youtubeři v životě nebaví. A proč, jako? Vole, bavíme se o věcích, které by měly být střihlý. Možná to jenom tady pán nechce střihat videa, protože je jiný kok. Kámo, tak to ne, jsme zachráněni reálně na jídlo úplně navždycky už. Našel jsem, počkej, kde to mám, 23 brambor. A pár, počkej, ale nemůžu najít. Ještě je vypec. No, to je ten problém. Kámo, postel, kámo, já se zabiduju ve vesnici. Nejsi jako... náhodou na nějaký souřadce v mínusu. Ne? Počkej! Kam oni ty souřadnice blbnou? Jsem na souřadnicích. Počkej, já ti kouknu. 168. Tak jsi blbej. Kamo, ale ono jít blbnou. Oni mě to zblbej. Díky, fakt moc. Takže první číslo je 168. Druhý je. Tak. Děkuji ti moc převelice. A takhle jsou třejí to takhle. Kámo. No. Kámo, vlastně trolíš. Já jsem tě fakt netrolil. Kámo, pak se koukni na video, že jsem tě fakt netrolil, že mi to ukázal špatný souhradky. Tak vidím mezi tím.
co tady, než dojde náška, teda, než dojde hromy, tak se zatím můžeme porozvídnout ve vesnici. Na to se vyspím. A už nic vybírat, nebude ještě tady asi tak 8 baráků nebo 5 baráků, který se dá ještě vybrat, to vybereme asi dohromy hodíme, protože... To a proč budeme bydlet ve vesnici? Co? A proč bychom bydleli ve vesnici? No, nebo poblíž té vesnice, protože tady máme přístupí doma úplně na vždycky, že jo? Už jen 400 bloků. Gratulace. Tady zatím si to. Já úplně, já teď přemýšlím. Tady to se můžu nechat. Tady to se tady nechám, sugar cane tady nechám. Já přemýšlím, jestli mám začít slavit, že už budu u tebe nebo ne. A teď bych chtěl, jo a 30 trip jsem dostal. Ne, já chcípám na jídlo. Ne, koho nechcípneš? No jako já mám, já se musím vychovat postel, než mě to dá někam, než někdo je tam, někam teleportne. Jo, to je problém hry, že tě pořád teleportuje. Je to někam porto, úplně někam to dělá. Porto tě to? Jo. A kam? Tak daleko, kolik, ale budu muset jít znova. Kolik bloků ode mě? No, jako mě to pojetlo 100 bloků od toho, kde jsem byl, dál. Ježiš. Ale já jsem to pojetil stejně se skeletonem. Takže ti to aspoň pomohlo. Já si najím YouTube pleše, ať mě to nepojetlo. Já si najím tady chleba. Ať mě to taky, já to mám už si to tady daný, jakoby to. Jakoby kde mě to bude spawnovat. Kde můj postel? Kámo, tak to beru k nám domů. Tady jsem šel do jiný, ještě do jednoho baráku a ty voho tady je úplně všechno, kámo, tady to, my jsme v ráji. Kámo, tady je to vykýdva. Říkám nic, nemusela by mi mizet postel, aby... Obsidian zatím nepotřebuji, ten si již tak pak vezmem a ještě se tady nechám povod. Kámo, mě ani zmizela postel. A to nevadí, tady ve vesnicích je ještě jedna tady je, kterou jsem viděl já. Ne, nezmizela. Tam. Já ti najdu přesnou tu postel, kde byla. Dobrý, já si tu postel asi nevezmu sebou. To... Jo, tady je to moje postel, kterou jsem si chtěl vzít. Tak. Dobrý, já už chodím pomalu, protože mám hlad. Ajajaj. Já si budu muset dát Spider-Eye. Ale vole, já mám kámo to, já jsem unavený. O ne, prosím, ať hlavně se tě to zase neteleportne. Chodím tři blok, já chodím blok za vteřinu, vole. No, tak to budeš, půjdeš sem 100 sekund. 300. Co? 400 vteřin. Aha. Já musím asi odešcovat ti už jenom 100 bloků. Ach jo. Ne, tak ještě 200 bloků. Ne! Tak tam jdu. Kamu tam jdu? To je... To komentování tvých videí je docela divný. Jo. Lidi, můžete se kouknout na tohle. Kildes! O. In another castle. Ale to není tak špatný vidět tyhle questy. Já mám kámo slowness a blindness. Nechtěl bych jako. Nechtěl nic. Kámo, to dojdeš, já ty to dáš. Mám tu pro tebe jídlo. Už vidím tvoje jméno na mapě. Ty už jsi to ušel? To je ještě kolik bloků od tebe. No mé kámo, já jsem přežil vojnu. Mohl jsem jít 50 železa, oni mě prostě zmizeli. Nebo já je mám v peci, ale prostě já ji mám v tehlině tu pec, protože mě to pletlo. Romy, kde seš? Tady! No, tady! Tady máš rádo, stoj! Jídlo! Ty no mé, já umírám na jídlo. Díky, ne, ještě pak, jeden. Pak. Ještě brambory, prosím. Opečenou. Děkuju. Kama, půjdu do vesnice. Takže tady to ukončíme asi, co? Už natáčíme 45 minut. Kámo, 45, tak jo. Tak počkej, pojď sem. Jo, už mohlo mít armor a ty máš to. Takže jo lidi, pokud se vám video líbilo, můžete dát like a já se na vás tady s Romem budu těšit u dalších videí.
rozhodně čekněte jeho kanál, protože tam bude vycházet druhý díl. A prozatím čus, čus, čus. Čau, čau.